Hezký den, milí diváci, pojďme si spolu poslechnout výklad na listopad, prosinec a leden s paní Klárou Pokornou. Ahoj, buď u nás vítána. Ty jsi výborná astrologka, numerologka, plus vykládáš tyto nádherné karty. No, vykládám tři druhy těchto nádherných karet. Začala jsem tím klasickým Rider Waitem, ale jako milovnice koček jsem si záhy vybrala prostě kočičí tarot, který mě teda velmi oslovil, mluví na mě a fungují. Hlavně teda pro milovníky koček. Se vždycky zeptám, jestli někdo má rád kočky nebo nemá. A pak do třetice takový lesní magický tarot. Úžasný. Nejdíl nějakých pohádkových bytostí a tak. No, když se ti někdo třeba zeptá na peníze, tak tam v těch lesních kartách najdeš odpověď? Tam jsou určitý věci, samozřejmě sleduju ty elementy, ty jsou asi v tom základu stejný u všech. Jo. Pak mě zajímá vlastně detail té karty a to je u každého člověka úplně jiný. Jo. Se kouknu do rohu, doleva, tam něco vidím, tak prostě to řeknu a zrovna to zarezonuje s tou otázkou. Ono to chce prostě tu intuici, viď? Ano. Bez intuice to nefunguje. Už vlastně jsem si dala i samotný jako významy k těm kartám. No, je mi to úplně jasný. No a pojďme teda začít tou klasikou, čili máme před sebou listopad 2024, prosinec a leden. Tak a ty k tomu ráda používáš numerologii, protože... Určitě, můžu udělat nějaký numerický základ s nějakýma astrologickýma konotacema, souvislostma a pak to ještě třeba můžeme rozvést tím tarotem. Dobře. Listopad nebude úplně jednoduchý, ale tak jako vždycky, no to je prostě období introspektivní, duchovní, prostě numerologicky je to jedenáctka. Což jako se mnou taky hodně rezonuje, že já sama jsem jedenáctka ve den narození. A je to opravdu o tom, o těch duchovních hledech. Kdo má prostě vztah duchovnu, tak je potřeba něco ze sebou dělat. Budeme i tlačeni k tomu, aby jsme něco začali dělat víc, pochopili. S tou silovou osmičkou toho roku 2024, tak to je o tom hledání té rovnováhy mezi tím duchovnem a tím spirituálním světem. Netlačit tu moc, ty ambice a to vydělávání peněz a ty duchovní věci tolik do popředí. A starat se i o sebe, o své zdravé, o své blízké, protože z té jedenáctky vlastně je po redukci dvojka, což je ta spolupráce s druhými, diplomacie. A dvojka je hlavně taky o té intuici. Ale pozor na ty strachy, obavy, úzkosti. Budou vylizat z nás prostě nespracované věci i díky tomu novoluní ve štíru úplně k bíku, že to tam bude hodně silný začátkem listopadu. Ale myslím, že to zvládneme, ty staré vzorce, nějaké bolesti, léčení. Pokud teda samozřejmě budeme chtít, to neříkám, že to zvládnou všichni, můžu se podívat do karet třeba. Určitě. Co o tom ještě mluví karty, o těch našich třeba traumatech, nebo na co si dát pozor, hlavně teda při tady těch důležitých aspektech. No, jako... Pěstovat si sebe důvěru, nenechat si ubližovat. Vidím tady prostě, že v tomto čase budeme k sobě hodně kritičtí, nebudeme si věřit. Pozor na nějaké důležité věci, co se týče financí, protože osmičkový rok je i rok karmický. Má vztah k penězům, v rovnováze, utrácení, riskování. Takže ty vy, co nemáte jako ve vínku úplně jako riskovat nebo podnikat, nebo víte o sobě, že třeba děláte zbrklé rozhodnutí, tak si na to dejte pozor, protože určitě tento měsíc to nedoporučuji. Tady spíš vidím prostě lásku, sounáležitost s blízkými, to vidíte, jak jsem mluvila o té numerologii, astrologii, tak i ta karta. Radost domově s dětmi, s našimi prarodiči a rovnováha, co se zase týče těch peněz. Takže ten listopad samozřejmě bude mít mnoho astrologických aspektů, jak harmonických, tak neharmonických, na co jsme zvyklí. Bude tam hodně té vodní energie, nicméně dvě planety tam přijdou do ohnivých znamení, tak to bude příjemné. Bude tam taková i ta iniciativa. Ten listopad obsahuje v sobě i jedničku, takže něco zahájit, někam se vydat a riskovat zdravě, samozřejmě v rámci svých možností. Je to vlastně kombinace numerologické osmičky, jedničky, dvojky a jedenáctky. Tak, máte ještě k tomu něco, nebo se chcete na něco zeptat? V rámci listopadu. V rámci listopadu. Čili bude transformační, ale dá se to zvládnout. Bude očistný, ale
ty energie budou tak trošku podpůrné pro každého. Samozřejmě energie jsou na té naší úrovni jako toho každodenního života a samozřejmě globální svět nejsou to lehké energie, co můžu z těch transformačních a transaturgických planet. Pluto teda už bude definitivně vstupovat do Vodnáře, kde bude do roku 2043. Saturn končí svůj zpětný chod, ten měl vlastně od konce června, jak si vzpomínám. Takže takový ty struktury a přehodnocování našich omezení a to, co v životě chceme, nebo nějakých starých vzorců, tam už bychom měli jakou šít kupředu od toho půlky listopadu. A co mě ještě napadá, a Mars vlastně přechází do Lva, což mu hodně pomůže z takového toho nervózního, introspektivního raka, takže budeme víc takový odhodlanější, budeme si víc věřit v rámci samozřejmě toho listopadu, který nebude jednoduchý. A z globálního pohledu chci upozornit ještě na, myslím, že to je 2. 3. listopadu, tam bude velmi náročný aspekt Pluta s Marsem. Ale na druhou stranu ta podpora tam bude, proto abychom to zvládli. Ano, ale už vidíme ke konci toho listopadu, jak už to sluníčko bude přecházet do Střelce. Tak to bude ohromně, se nám jako uleví a souvisí to i s tou numerologickou trojkou měsíce prosince, jako měsíce trojka. Pak je tam ta osmička, což zase dává dvojku, ale už to bude o té hravosti, radosti, tvořivosti. Budeme mít společenští než v tom listopadu. Budeme mít touhu i jako tvořit a zajímat se o to, co bude dál v tom dalším roce. Jo? Tam je to vidět takový, ten prosinec se mi líbí. Samozřejmě pak se to trošku stáhne zase tím kozorohem, toho 21. Ale to jako ta struktura, disciplína, pracovitost, snaha prostě budovat trvalý vztahy, trvalý věci v životě, to je také důležité. Určitě. No a ten čas předvánoční je vždycky příjemný. Nejenom, že teda člověk se snaží dělat si doma atmosféru a nakoupit nějaké pěkné dárky, ale vlastně už se těší na to setkání s blízkými. Ano, a už se vlastně připravuje a víte, co je zajímavé, že vlastně to období před Vánocemi bude takový společenství, že budeme se ho víc užívat než na ty Vánoce, takže varu ženy, které opravdu se budou chtít přetěžovat. Že všimla jsem si, jestli si dobře pamatuju, toho 24., že bude takový, no, takový aspekt, který bude to, že budeme chtít všechno zvládnout, v čem se zalíbit a aby jsme úplně si nezlikvidovali jako energii a aby jsme si to užili, takže nedoporučuji prostě přehnaně něco plánovat a uklízet, nebo známe to prostě, všem se zavděčit, to určitě není dobrá věc. Čili samotný 24. bude relativně náročný den astrologicky. Můžu se vám podívat ještě do karty. Jo. Kočičí karty, no, co je roztomilý. No. Přesně, co jsem řekla, takový strachy, obavy, jestli to zvládnu. Prostě nedělejte to. Tady vidíte toho kocoura, skáče na tu stuhu a dal si tak vysoký úkol a nemůže na to dosáhnout. Takže prostě ne, tady je hravost, tvořivost, taková jako klid. A nebuďte takový jako studený, neuzavírejte se. Tady vidím pro někoho, hlavně to budou ty zemský znamení, který jako těžko nesou tu zimu. Já nevím proč zemský, ale všimla jsem si toho. Ty zrozenci třeba lednový, únorový, hodně mají těžký období ke konci roku, než jim nastane zase to nové solární horoskop. Před svýma narozeninama. Těma narozeninama, kdy se vlastně znova. A pozor na nějaký příbuzenský spory, nebo možná ta rodina si bude představovat něco jiného, takže včas si popovídejte o tom, jak to chcete slavit. A zařaďte si vlastně do toho štědrého dne něco nového nebo do těch celých vánočních svátků, co vám udělá radost. Jo, něco prostě, na co jsme nebyli zvyklí. Spíš doporučuji opustit ty staré struktury, takový ty naše, ta pohodlnost, lenost, zaběhlý věci, které vlastně nám nepřináší radost. O podstatě jako každý rok, není to jenom o jídle, není to jenom o drahých dárcích, je to hlavně o tom setkání. A kdybychom to prostě už jednou provždy takhle nastavili, já si myslím, že pro každého by byly Vánoce příjemný, že to prostě nemusí prostě praskat stůl ve švech. Protože je to samozřejmě ve vzduchu, že jo, a i tím zimním slunovratem se nám uleví. Jo. Je to očistné a už se zase začne jakoby ta naděje, ten optimismus prodlužovat den. Takže já bych se držela spíš takových těch radostných, co jak to slavili naši předci. Že? Bez té komerce a bez nějakých drahých dárků a prostě se zalíbit, protože dárkem se stejně nezalíbíte, pokud tam ten vztah není. Tak souhlasím. Tak to nevědím. Tady je mírnost, tady je prostě karta, mluví o té mírnosti. Všechny elementy spojit a prostě radovat se s blízkými. Mm-hmm. Jo,
To je nejdůležitější. Dobře, a když se vrhneme na leden, jak vypadá podle tebe, vlastně už bude nový rok, rok 9. A vlastně ta jednička je takový start, jak ty tam vnímáš energie k tomu novému roku? No, bude to takový startovací energie, jako vždycky má, jsme natěšený na to prostě začít nějak. Mm. Samozřejmě půlka z toho se nestane, nebo to jsou naše nějaké představy, ale takový ten drive do toho nového roku samozřejmě záleží na znamení. Mm. Ale vidím tady jako, že tam jsou, tady jsou také rozdílné kombinace. Jo? To jsem se nahlížela na ten leden, únor, nebo zhruba ten začátek nového roku. Tak jednak numerologicky celý ten rok bude 9. Mm-hmm. Místo 8. Takže jak jsme prostě byli někteří z nás hodně tažený k tomu výkonu vydělávání peněz nebo prostě té moci, takové té hmotné prostě záležitosti, tak ta 9 nás přehoupne právě do toho altruismu, pomoci druhým. A spíš dělání věcí, které mají v životě smysl, což je hodně důležité. A ten leden sám o sobě ale obsahuje 2 jedničky. Jak teda číslo měsíce, tak číslo roku a měsíce. Takže to je opravdu o té sebeprosazení, ale zdravém tvořivosti, zahajování projektů a prostě nějak si ten rok postupně naplánovat. Tak samozřejmě musíme fungovat nějak v tom hmotném světě, takže já neříkám, že jenom budeme někde v přírodě meditovat, ale pořád se bojím o té rovnováze prostě v tom životě. No, no, ta rovnováha je důležitá. No a vůbec energeticky, numerologicky, jak vidíš příští rok? Příští rok vidím opravdu uzavírání starých vzorců. To, co nemáme vyléčené, snažit se, pokud to samozřejmě si přiznáme a víme to o sobě, si některé věci ještě jako dořešit, doléčit, protože ten rok 26 bude opravdu o těch nových začátcích. Tam už je jednička pro všechny, samozřejmě pak jsou roky naše individuální, ale tohle taky působí prostě na celou společnost, na celou Českou republiku. Myslím si, že by to mělo směřovat jako k lepšímu. Ještě do toho teda května to bude náročný. 25. Aha. Ale já si myslím, že to zvládneme. Pozor teda na nějaký prostě nemoci, nebo vidím tady energie k tomu, aby jsme neunemocnili, nebrat si věci tolik, neprožívat věci. Pozor i na závislosti na druhých, na nějakým alkoholu, na jídle. Jo, spíš tak jako koukat na ten rok s lehkostí. Naplánovat si volný čas i dovolenou klidně, kterou nám udělá radost. Ale jako do toho roku vstupujeme jako odhodlaný, silný, s tím, že máme představy o tom, co bychom chtěli. Mm-hmm. Takže... Čili vidíš ho s větší lehkostí a... Spíš to bude, ano, bude to jednodušší rok než ten rok 2000, ten osmičkový. Od léta to bylo náročný, že? No, ale jako stalo se asi mnoho věcí a mnoho věcí jsme si uvědomili. Ano, ano, a posunul nás to. A samozřejmě i ta osmička, to jsem chtěla zmínit, jsou i ty zbraně, výbuchy, prostě věci, které se nám nelíbí, které se dějí ve světě, tak to přesně o tom je, o těch nehodách na té globální úrovni a tou hypoty moci, prostě ovládání kus toho světa mocnostmi, to prostě to tam je. Když to ten příští rok by měl být už... Tam se to dokončí, tam se vlastně rozhodne, já si myslím, jak se tomu říká, ta kladina, nebo ano. Ta kivadlo, kam se přehoupne. Jak se vychylí. Ale je pravda, budeme muset něco opustit, změnit, to určitě nenastane rok 2017, na co jsme byli zvyklí. Tam prostě to, co jsme vlastně prožívali od toho roku 20, to mělo nějaký smysl a... Počkej, bavíš se o hospodářské krizi nebo prostě ekonomické krizi? Nebo... Celkově, ano. Tak ono to je vlastně i těma transaturnama, jo. Tam Pluto, že jo, vlastně už bude ve vodnáři, to je obrovský skok, pak Neptun se Saturnem bude postupně přecházet do Berana. Takže což je vytváří prostě docela harmonický vztah? Ano. To budou zásadní věci. Mm-hmm. Což ale vypadá dobře, ne? Vypadá harmonicky po dlouhé době. Ano, ano. Bude to o tom snaha prostě pomáhat si víc navzájem a snaha změnit systém k lepšímu. A o té svobodě, teda jestli si ji necháme vzít nebo nenecháme. Převodnář je svobodomyslný, revoluční, ale na druhou stranu taky, že jo, když tam toho vzduchu bude moc a to je taky přemíra informací, různé ovládání, to ve vodnáři taky není úplně výhra, jak si někdo myslí. To věřím, protože on na jednu stranu je svobodomyslný a na druhou stranu miluje taky technologie, ano. Že jo? Ano. Je tu moderní dobu. A ještě se zmíním teda o tom Jupiteru v blížencích, jestli
to tam chcete zařadit. Tak určitě. Ten vlastně bude do června 25, takže to je hodně, hodně takový přemíra všeho těch informací a mnoho lidí se třeba nebude vyznat v tom, čemu má věřit, co se učit. Ale zase jako může tam mít určitý prozření, že se dostane k věcem, který dřív nechápal. Jo, takže já to vidím pozitivně. I toho Jupitera, který vlastně blíženecky nám otevírá nějaké věci. A s tím přechodem do raka to bude taky úplně jiná kvalitativní změna. To. Na sítě jsme rozhodili možnost, že když teda diváci vznesou dotaz na tebe, na tvé karty, na tvé věštecké schopnosti, takže jsi schopná jim vyložit, odpovědět na jejich otázku. No a když tě to bude bavit, když to bude hezky proudit, tak bychom tě rádi zvali potom pravidelně s tím, že by diváci měli své dotazy na tebe a ty by si mohla na to odpovídat. Ráda se to zúčastním, uvidíme, jak to bude diváky bavit, tak to bude bavit nás. Čili první otázka od pana Adama. Dobrý den, rád bych se zeptal, zdali náš syn naším rozchodem nějak strádá. Na co bychom se měli s bývalou partnerkou zaměřit? Mám pocit, že ho občas ztrácím a snažím se netlačit, vysvětím svého syna, že ztrácí tím rozchodem. Tak se podíváme na dotaz. Když tak poprosím příště, ať dají aspoň diváci hledat narození, že bych rychle udělala numerologickou mřížku. Jo? Člověk se prostě trochu napojí víc a jo. Vidí tam nějak té rychle. Dobře. No, tady je vidět, že váš syn potřebuje čas a prostor. Hodně jste mu tím ublížili, jakože je ve strachu, neví, co bude dál. Uzavřel se hodně do sebe. Takže jako rada pro vás, jak dál mnoho, určitě potřebujete spíš netlačit, neobvinovat se z toho rozchodu a ukázat mu, že ho máte rád. A vidím tady, že časem se to, já si myslím, že do toho roku nejpozději se to jako srovná, že tady prostě budete se spolu hezky trávit čas, sice odděleně, ne jako celá rodina, ale to vůbec ničemu nevadí a oba dva jako získáte sílu, ale potřebujete prostor a on potřebuje prostor to pochopit vlastně, co se stalo. Tak další otázka, jestli můžu, paní Ela se ptá, budu na tom finančně příštím roce lépe? Vidím, že ano, ale vidím tady i takový pohyb vpřed, odvážit se, buď změnit i prostředí, změnit práci. To je takový prostě pohyb k něčemu. Může to být vyloženě i třeba do ciziny, změna bydliště, ale vidím to jako velmi dobře. Vidím tady i okolí, který vás bude motivovat k akci, prostě týmová práce, tvoření. Nevím, jestli podnikáte, nebo... To paní Ela nepíše. Ale jako vidím tady, ano, peníze, jako se bude dařit. Mhm. Tak určitě dobrá zpráva pro ně. To určitě. Ale je tady i ta aktivita, ten oheň, prostě něco pro to dělejte. Jako nic nepřijde samo. Ale jako vy máte kolem sebe hodně motivujících lidí, takže jo. Mm-hmm. Paní Michala se ptá, trápí mě mé nevyřešené partnerské vztahy, kdy konečně už budu ve vztazích šťastná, myslím tím partnerským vztahu, kdy konečně už zakotvím a založím rodinu. Tohle je hodně taková těžká, náročná, komplexní otázka. Tady určitě pak doporučuji i partnerskou astrologii. Nějaký typ. Nebo vaše dispozice i pro vztah. Že to i z toho osobního horoskopu je vidět, ty zátěže rodinné, partnerské, nebo prostě naše nastavení. Tady ve vašem životě hrál velmi negativní roli, nebo hodně kritický váš otec. Jste na něm i podvědomě nějak závislá a těch mužů se bojíte. Ale jako do budoucna tady vidím, jako pokud tady s tím, co jsem řekla, nějak začnete pracovat a rozkrývat to v sobě, tak rodinu mít budete i tady dvě děti vidím běhat. Takže děkuji vám za dotaz. Ale je tady důležitá změna myšlení, změna přístupu, náhled na sebe, na okolí. Měla bych ještě jeden dotaz od pana Zdeňka. Od covidu se mi ve firmě nedaří, mám šanci se znovu zvednout, mám šanci se znovu zvednout,
Nerada bych zažil další krach. Takže pán se ptá, zase mu bude dařit v podnikání. Ano, ve firmě. No, já tady vidím nějaké zdravotní potíže, takové. Pozor na krev, na cévy. Jste takový hodně unaven. A máte na sebe velké nároky. Ale jako jste schopný, jo? Prostě jste podnikatel. Jako. Ale teď jste se dostal do problému. Takový, nevím, jestli to byly podnikatelské rozhodnutí, které nebyly v souladu, nebo co se tam dělá, by potřeba konkrétnější věc, nebo prostě konzultaci už jako delší. Ale vidím tady jako čas se zastavit. Vidím tady opravdu to, zamyslel se nad tím, jak jsem fungoval v minulosti a ty zdravotní potíže tady vidím. Nechci jako vůbec strašit, ale prostě spíš jako si uvolnit se a pochopit, proč se mi tohle dělo. A nebejt k sobě tolik přísné. Mi připadá, že pan to chce strašně moc vládnout a vůbec už nevnímá, že nemůže dělat to, co ve 20. Jako hodně pracuje, jako až moc, to je workoholismus tady. Takže doporučuji spíš takový klid, běžte si někam do ciziny, spíš odpočinek, jako část toho roku vůbec jako nepracovat. A dělat věci, co mám rád, tady prostě i to s rodinou, blízký okolí, to co, taková harmonie spíš než ta práce, na co jste byl celý život zvyklý, tak třeba trochu jako změnu no, v vašem životě, aby to bylo. Tak děkuji za dotaz. Já myslím, že diváci děkuju za odpověď, velmi sofistikovanou. No, určitě si vás rádi pozveme a pozveme teda diváky na sledování a hlavně ať posílají dotazy. No, budu ráda, posílejte a říkám, uveďte i to datum narození, protože to je chvilka a určitě to pro vás bude zajímavé. Je i důležitá i hodina? To bych asi nestihla ty horoskopy rychle, rozumím. Ale stačí bez hodiny. Dobře. Bychom udělali třeba mřížku a můžu vám říct nějaký životní úkol, prostě vaše hlavní téma životní v rámci té odpovědi. Každopádně moc děkujeme a těšíme se na příště. Taky se moc těším a přeju hezký zbytek roku, protože ono už to utíká, za 2 měsíce máme skoro Vánoce. Ano. Takže odpočinek. A přesně tak, a ať si je užijeme. Užijeme. Žádný stres, žádný povinnosti a souhlasím. I kdyby člověk nevařil štědrovečerní večeře, jak se nic nestane. Určitě. Určitě ne. Mějte se všichni krásně. Děkuji, laskranou. Taky naschle.